Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks Blitz a dneska se pojďme něco o stroje AMX 12T. Je to francouzský lehký tank 6. týdu, název té linie lehkých tanků za AMX LC Biskem. A tento stroj vlastně se úplně odvíjí od hraní s tímhle strojem, protože ten tančík nemá plně otočnou věž a nemá tady tohle to docela slušné dělo. Když to má celou útočnou věž, je velmi pohyblivý a má velmi slušný dělo 75 s třema nábojema v zásobníku. Tady je první zásobník, má penetraci 144 na AP na APčku a 202 na APCerku, alfa 160 a 135. Vlastně tam jeden zásobník i héček, ale to je úplně jedno. Teď se to nějak těch héček netýká. A pancířem ten tam nějak neoplývá. Jo, tahle linie, pokud byste se ptali, tak je zakončená strojem Bechet 25AT, což tam se někdy bez tak přistaneme. No, jako, to je tak, že se o tom tanku se dá říct, protože jako pancíř to fakt nikde nemá, to prostřelíte hečkem snad skoro z každého tanku, pokud tam trefíte pásy, jo. Neodrazíte nic, co teda, že by vás trefili někam úplně do píče a to už by bylo fakt hodně špatný. No, nevím, no, to je tak všechno, co k tomu tanku můžeme říct, protože je už to tak všechno, co s ním je na něm tak zajímavý. Jenom ta rychlost, ta maximálka těch 60 km. První hra na Alpenstadu, zahrál jsem ji asi před 2 minutami, možná minutou. No a začal jsem jako tu hru opravdu ne úplně, jak by se mělo. Takže jsem hnedka přišel o všechny své životy. Jako s tímhle tankem si na vás dovolí každý. Čili bych se chtělo, kdyby v nepřátelském týmu byla i nějaká PZ4Dčko, což by byla nějaká, třeba nějaká trolčeta, tak by mě jako, pak by se na mě vyjel prostě. On by se toho nebal. Na zásobních nebyl nějakých 16 sekund, stejně už hnedka sralo to PZ4. Takže jsem si říkal, dobrá bitva od začátku. Co zase to říkám, co dělá? A ten kudu do pryč. A vidím VKčko, snipey, PZ4, snipey, tak se říká bomba, super. Tak, no, tak se vyjedu, takže něco rozsvítím, tak KVN jsou, nebudu tam střízet 12 tunka, to samý jak já. Deprese toho tanku je docela slušná, ale i tak je to docela málo. Někdy vám to nestačí, tady to VKčko se říká, a ten jede, a jede. Vidíte, nebojí se vás, protože nejste tank, co by odrazil. A na, teďka nahéčkovaná 12 tunka. Mě netrefil. Ty taky nemyslím. A i KV, ne, to jsem si říkal, to byl úplně nasraný. Zase mi teda nějakých 6 sekund, s tím, že má, teda 6 sekund, bude to by bylo super, nějakých 16 sekund, s tím, že máte 3 rány a mezi ránama máte 2 sekundy. Ale super, to bylo, jsem zase hnedka schytal další ránu, takže jsem byl úplně happy, že jo, teď jsem říkal, nabíjím zásobní klídek, pohoda. Snad to PZ-ko tam dá tu KV dnesu, ale dobrý, dalo jí. Teď jako co, viď? Co budu dělat? Mám si nechat namrdat? Když sklopím na tu KV dnesu, tak dostanu další ráno. Jako. A mám si chcípala teďka naše jedna silná hevina, teďka říkám, tak to ne. Teď jsem měl štěstí, myslím, že mě netrefil. Kdyby mě trefil, tak ta bitva skončí. Jako bitva, no, spíš pro mě ta hra končí. Na couvání, jo, všech 50 jsem tam sjel z toho kopce, 40 pak jsem jel. Ten tank je hodně rychlej. A říkám, tak to je vajzu. No konec, rozsvítil mě, ale nic mi neudělal, no, takže celkem v pohodě. A teďka jsem se rozjel, že jo, rozlížím se co a jak, teď SU stovka, si říkám, VKčko to už nevystřelím asi, SU stovka. No a on jel sem, takže jsem si říkal, super, to jsem od Ingl, že jo, teď jsem ho trefil krásně druhu, teď jsem si říkal, tetrak, to je tetrak, no spíš, jsem mu chtěl dát tetrak, dal jsem mu až teďka. Nevím kam teda střílel, teďka jsem si říkal, ty bude, mi to bude blbý, já musím se mu držet takhle. Teď mi pomohlo, myslím, že to KV na ESO, nebo jedno z nich, nevím který. Nicméně Sučko už opravilo pásy, takže teď říká detrak. Teď jsem měl štěstí, že mě to AMX se nerolnulo. Kdyby mě rolnulo, tak jako by to bylo hodně v hajzlu.
Nebo při nejhorším, kdy mě zapálilo, já jsem neopravoval tu palivovou nádrž, koukám celou bitvu. Jsem si říkal, že se zhasnu, ale teď jsem se rozjel. Dobím další zásobník, další klip, nabito a jedeme dál. 60, jo, v pohodě. Lítáte po mapě, jako, hodně. Furt jsem byl zvyklý teďka na nějaký ty těžký, pomalý tanky, jako třeba VKčko, že jo, 100-stovkový. Teď jsem se nechtěl zabít, fakt ne, to by bylo hodně špatný. Tak jsem mi to s tím tankem jednou stalo, že jsem prostě skočil, zabil jsem se, že jsem měl nějakých 20 životů. A teď jako co, viď, říkám si, co budu dělat, 12 tunků vidím, takže tady si vyjedu na jesučko, vyklipu ho. Říkám se, snad ho zabiju. Jo, štěstí mi přálo, roli jsem měl a teď jsem si říkal, vyjede na mě 12 tunka. Ta si pro mě jede, no ale nejela. Moc daleko nedojela, protože kávě na se byly dobrý a zabili je oba. Bitva nám skončila, že jo, to já jsem mohl nějakých přes celou mapu jsem se projel, ten začátek byl hodně chaos. 2130 damage. Dá se s tím velkým i slušně vydělat. Myslím, že i bez premka bych nějakých 13 000, což je to takom super. 17x jsem vystřelil, 117x tefl a 16x probil. No, nepřátel jsem počkali 5 a spočil jsem se nějakých 658. No, jednou tam běžel ten detrak do té sustovky. A ty do který, myslím, že do tý, do týhle, jo. No tady to byl spot a tady byl spot. No. A z nějakých 1377 expů, v základu 665, což je docela slušný. Tak jo, a ještě pustím nějaký jeden replay, ale ten budu muset taky prvně najít. Takže si tím ho jdu najít a uvidíme, až ho zapnu. No, nějakou dobu to trvalo, nakonec jsem ten replay našel, hráli jsme po Rockfield proti šestkám, tady pohodička nadvládu, dělal jsem mise a tady jsem bohužel teda bohužel, co ty vole, jsem zase blet, nevím, tady jsem se rozhodl jít na C-čku. Dělám mise, protože teďka vydělávám na desítkový tank, to EVčko potom Centurionovi, který už na kanále máme nahraný. Včera jsem ho přeexpil, ale Centuriona si pořád nechávám v garáži, protože je to dobrý tank, dá se s ním i docela vydělat na devítkách. No a to, když jsem se rozjel, že jo, tak byl jsem tady rychle první. Že tady něco bliknu. Nevím, kde je zaměřovač. A tady, dobrý. A nic se nerozsvítilo, tak si říkám, what the fuck, tak se rozjedu, že něco spotnu a nerozsvítil jsem nic. Tak jsem měl obsazovat základnu, protože jsem potřeboval jednu, že jo. Když tak bych mohl jako vodit, že jo, pryč, protože jsem rychlý tank, pohyblivý, dokážu něco udělat. Co jsem udělal? Já jsem viděl, že obsazoval Ačku, tak jsem si říkal, tak ty jsou všichni na Ačku. A já jsem koukal, naše tanky všechny jeli sem, takže já žádný krytí prostě ze zadu nic. Musím si to bliknout sám, to jsem. Tohle všechno jsem rozsvítil já. No a to dělo, vidíte, musím chvíli doměřit. Tak se za zápalem. A dvě sekundy on mi zajel, takže teď jsem si říkal, ránu si nechám, vystřelit, tady to byl ping. Nechtěl jsem si nechat od KV2 plesknout. KV2, SU 150, věky, to jsou vaše největší nepřátelé. To jsou prostě tanky, kterým se vyhýbejte. To nechcete prostě. Bitva začala zatím celkem dobře, že jsme zabili jejich KV na SOVO. Že to byl hloupoučký hráč. Teď KV2, si říkám. Tak teď si myslím, že je to ripu. Začal na mě nějak podezřele mířit. Ale naštěstí ne. No, tady poslední rána prostě. Já mám občas taky štěstí na tu poslední ránu v tom zásobníku, že docela ringám, ale jako lepší, že jsem probil aspoň dvě rány, než žádnou, že? To říkal, dokud je tady to, živí to SU-100i, tak dobrý. Teď jsem možná udělal chybu, měl jsem tady zabít ty dvě metka, se na to pokouknu. No, měl jsem zabít tu T-34 s tím typem, T-34, a ne se po nich rozjet až na konci bitvy. Tak teďka jsem se rozhodl prostě na druhou stranu, že si pojedu zabít KV2, nebo to činu, co tam bylo. Jsem se říkal KV2, já si říkám, dvě rány zásobníku, když bude štěstí, tak fakt dvě.
Teď si říkám, tohle zády v pohodě vystřelila. Dvě rány by to byly a začal jsem přebíjet další klip. Jako, teď jsem si tu ránu nechtěl nechávat. No a teď už to bylo, jako si říkám, pěkný, no. 2v4, z toho ta KV1, KV1, pardon, ne KV1, jsou KVčko. Takže řeknu to zkrátně KVčko, prostě tam fajtělo proti třem tankům, myslím. Zvládlo tam jednoho, ne, protože fajtělo proti dvou, myslím, měl taky dva. To činu. Jsem ho rounul, no. Já jsem docela štěstí, tady jsem možná mohl trošku pomoct, ale říkám si, nechci si nechat zabít toho štuga. Jsem to docela vyfejlil, protože jsem měl možná spíš kepovat tu základnu. Měl bych pak víc času na to, co potom v té bitvě předvedu. Tady jsem asi dvakrát udělal tu stejnou chybu. Říká, já jsem ale kretén, ty zase jsem z toho vyjel. Jo, po druhý jsem zase z toho vyjel. Takže nasraný úplně nejvíc. Zase tu vyjížděl. Mě netrefil, štěstí jako svině. Kepnu to. Kepnu to a jedu. Nebo jedu, střílím prostě. No tady už, to je 3-4 s kávěničkou, ho zabili, takže čekám si, přebím klip. Chci zabít toho štuga, chci ho zabít. Protože on by pak dělal průsek, tak jsem si říkal, nechám si klidně jednu ranu dát. Zabil jsem štuga. A teď T34, 85, nejtrfá hečkem. Ale já jsem nechtěl to zahodit úplně, tu bitvu. Jakože hrozně, že bych ji zahodil. Se mi fakt nechtělo, tak jsem to objel. Jako jsem říkám, jste rychlej tank. Já už jdu. Umlouvám se za malé vyrušení, ale pokračujeme dál. Ta bitva už nebude trvat moc dlouho. Vezmi smolíka, no. Nepochopil jsem ho, on mě netrefil. Type, no, ten už si pro mě jel. S tou svojí fursačkou, co dává za 90. No, teďka se to je ta 34 docela smutná, že mě zase netrefila. Jsem říkal, aspoň zabiju to typa. Zabil, no. Ještě jsem si dal jednu ránu do té 34. Tak jo. Bitva skončila bohužel prohodou, protože nadvláda, že jo. Když by to bylo střetnutí, tak bych to asi možná i vyhrál. A 2627 damage, 4 kg, stačilo to na mistříka, velkou ráži a Top Gun. To 19x strefil a 18x probil, 256 jsem zaspul, se docela divím. Tady máte efektivku a za mise jsem viděl i nějaký 105 000. Zkušenosti 16 ty smise mám, myslím. Tak jo, děkuji, že jste koukli, pokud jsem to budete like, odběr a já s vámi loučím a prozatím zdarec.